prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Šárka, asi po půl roce. Je to fakt po hodně velký době, ale předtím, když jsme to vlastně hrávali, tak nás to celkem bavilo a pak se tam už nic nepřidávalo a bylo to furt to stejný, tak už nás to nějak přestalo bavit, ale tak řekli jsme si, že po další týdobě bychom si to mohli teda zkusit zahrát a jestli by nás to teda bavilo. Přesně tak. Tak jsem na to zvědavá. Jinak máme mu teďko viral infection head na začátek. Oh, pecka, ale to, že buď přežít nebo být Šárk, Vendo, posuzveš mě. Jo, máš to tam. Krása. A jinak přidali novou loď. Přidali novou loď, ale Vendo ji nemá. Ještě furt ne, stojí nějakých 950, ale lidi nebojte, pokud to budeme nějak hrát, tak nějak na ní vyděláme, nebojte se. Uvidíme, nic neslibujeme, jestli se teda k tomu jakoby vrátíme, ale tak jednou za čas bychom si to možná mohli zahrát. Jsem na to zvědavá upřímně, jestli jako nám to půjde a tak, jo, co si budem, střílet už neumím. Ne, že bych předtím uměla, ale ta okay. Moje postavička furt chodí jedním směrem, můžeš mi to vysvětlit, ale chodí jakože sama. Jo, tak to nevím. To je dost na prd. Tak jo, hele, dáme ho. Rovnou instantně. Chceš, jo. Mohli bys. Jako zkusit to můžem, ale jestli nás sežere, tak jsme jako žraloci. No, jakože jo, no. Je ti to jasný. Aha, už jde po nás. Jakože střílim, ale nic, jo, takže... Jo, protože on je zase tamhle. Mně přijde, že on tam nic nedělá, že jenom prostě jakože stojí. Počkej, já se jdu kouknout. Stojí? Na místě. A teď tam není. Tak proč se mi ukazuje, že to bylo dole? No je tam žlutý, ale tam není, je tamhle vzadu. Aha, já proto jsem si říkal, že proč sakra tam je. Nevadí, no, se naším zadkem. Nevadí. Jo, pardon. Já mám zrovna zbraň, co týče s těma dýněma, Vendo, takže bacha na to nejezdí do toho pak, jo. Jasný. Musíš ze strany jedině. Tak, hele, on jde teďko tady pod tom bílým. Jo, tak budu muset asi stát. Počkej, hele, co tam dělá? Co, kdo ty tam vlastně můžeš si sednout, nemůžeš si sednout nahoru vepředu někde? Škoda. Ne. Tamhle, pozor, hele. Jo, já bych si mohla taky nabít, že jo. No, střílej. Už je pod náma. Jo. Teda jako nic mi říkala, ten žralok je teda pěkná lama, už jsem ho jednou trefil. Já ani jednou. Žraloku. Nevím, asi jako začnu plavat ve vodě, nebo... Teď jsem ho trefoval. No super, já nemám ale zbraň na... Chápeme se. Já tě chápu, no. Já mám jako takovou tu minovací zbraň. Tak já jdu po něm, hele, pojď, střílej. Ale jako nechápu, že proč po nás jako nejde. Jako taky mi to tak jako si říkám, no. Já furt po něm střílim. Hele, aspoň... Ani to jedno, jo. Vůbec ani tohle jako? Co to je za rubáka? Já nevím, asi to někdo hraje jako poprvý, jako je to možný, ale... Kurně, ani se nevidím. Nečekala bych, že to půjde až takhle špatně. Přesně, jako, to, no možná jsme my dva jenom tak velký profíci, jako. Ale to spíš ne. Kde je? Já nevím, jak je ta tma, tak houby vidím. Maky, pozor, ať nespadneš. Pohodě, já jsem uprostřed. Tamhle, hele, tady, tady je. Kde? Jo. Kurňa. Drž! Ne! OK, takže jsme velký profíci. Maky, nasedni. Maky, nasedni, už plavu. Musíme ho dostat. Za tohle, co nám provedl. To byla tvoje rána, víš? Jenom. Super. Vědět. Já jsem prostě jenom to, jo, a já nemůžu zahybat. Tak to je teda dost dobrá loď, no, teďko.
A kde ten týpek je? Nebo ta týpka, nebo za náma. Kdo to... Kde? Vypadni, už vypadni. Pohodě. Zabijem ho, pojď ho. Jo! Pecka, mě to tak trochu šlo spíš pod vodu, ty k moje dýně, takže si vezmu tu druhou zbraň, hele, kterou mám takovou oblíbenou. Vůbec nevadí, hlavně, že jsme ho porazili my dva. Což je pravda, ne? Malinko. Já si myslím, že jo. Jo. Beru si tuhle zbraň. Lulina zase. Lulina. Jinak, Vendo, někdo mi teďka psal na Instagram, že jak někdo může jak to tam bylo? Jak někdo může být hranolkou a zabíjet? Něco takového ve stylu. Řekl, to je nejlepší, ne? Nevím. Musíte posoudit vy, pokud jste viděli Murder Mystery, nevím, jestli to vyjde před nebo po. To nevadí, invitní mě. Já přemýšlím, jako dám jim loď ještě. Tak je invitní. Máš to tam? Nějakou dej a čus. Kachnička. Dobře, kachničku. Dobře. Kachnička, dobře. Mhm. Kachnička. Ne, sorry, nebudu zpívat. Upřímně, chtěla jsem se přidat. Kachnička. Jo, takovýhle šiblí nálady máme dost často. Co se sakra s náma děje? Jako fakt hodně často. Ale jedeš ty nebo já? Asi já. Jedem. Dobře. Já jsem zapnu světla. Už já nevím, jestli u té kachničky jsou světla, takže to je taky trošku problém. Hele, neřeknu ti to. Hele, F-ko, ne ty audio, tak to nic. Tak asi světla nemá. Co to je, boha lidi, proč nemáme světlo s kachnou? Ne, počkej, to je L-ko, aha, sorry. Máme světla. Tak, žaločku. Kde tě máme? Nevím. Tamhle, před náma. Ty jak to můžeš vidět, boha? Už jsem ho dvakrát trefil, nevím, prostě nevím. To víš, to je tou mrkví, kterou jsem žral, když jsem byl malej. A nebyl jsi fialovej? Ne, fialovej. Teda oranžovej. Mrkev je fialová, lidi. Oranžovej. Takže lidi, novou máme novou barvu. Oranžovej! Oranžovej! Máme novou barvu pro mrkev fialová. I když, ale co jsem tak někde viděl, tak nějaký modrý nebo fialový mrkve taky jsou. No to máš jako fialový květák. Fuj, to vůbec nevím ani, že existuje. To je klasický květák, akorát má fialovou barvu. Aha. Lidi, napište ještě do komentářů, pokud jste viděli. Ten žralok tady někde je, já uslyším. Já taky. Kde je? Nevím. Musí střílet po nás? Tak sorry, zdiš je blb. Nebude pod náma? Já nevím, koukni se tam. Koukám, ani nic tam není. Žraloku. Puťa. Taky možnost. Sakra, už začínám vzývat. Jako, jak dělají žraloci lidi? Jak já to mám vědět? Střílej, střeže. Ráda bych střílela, ale ty máš tam tu svoji velkou hlavu. Aha. Velkou hlavu kachní? Jo. Jdem rád. Nabíjím. Já taky musím nabíjet ještě. A máme ho. Pecka, už jako, máme druhý žraloka. Tady by sem byli dobrý takový ty chytači žraloků. Jo no, ale jakože taky to, na jednu stranu si říkám, že nám to strašně moc jde, jo. Ale na druhou stranu já se spíš říkám, že spíš ty, co to hráli do toho žraloka, spíš to vůbec neuměli. To je větší pravděpodobnost. Jo, a makina zase zývá. Jo, už točíme třetí video a nemáme otevřený okno. Protože tam venku svářej. A jo, je tam hluk, ale už, jako, už mi trošku jako bolí hlava a to vůbec nevadí. Ok, hele, ještě jeden žalok, co to tady bude, ne? Prosím, no, prosím, ať to je makina, nebo já, dobře. Je 1, 2, 3, 4, 1, E. Originální jméno. Jo, originální, to je pravda. Tak si dáme, když jsi furt nadávala na to... na tu velkou hlavu, tak aby si mohla teda posedět vepředu, tak dáme tuhle tu klasickou loď. Dobře, já už zase zívám. Makino, nezívej. Pardon, ale to je prostě fakt s tím vzduchem. Nádech, výdech, to ti musí začít. Ale to ti spíš za chvilku omdlem. Většinou mě vždycky strašně pak začíná jako migréna a musím si jít lehnout na další dobu.
Super, tak jsme vyhráli, Maki. Aha. To byla dobrá hra? Veď. No. Shark has... 1, 2, 3, 4, a teda Shark has been released, a teda Shark is... has been killed. Super, jo. To byla hodně rychlá hra, takže si dám ještě jednu samozřejmě. Ano, samozřejmě. Ale zase, co si budem, sbíráš takhle ty žraločí zuby. Jo, to je pravda, jako aspoň máme víc těch žraločích zubů. Hrám. A tím pádem bychom mohli potom jako nazbírat ty, ty zuby právě na tu novou loď. A jinak, přesně tak. By the way, kdybyste neviděli, jaká ta loď nová je, tak je to vlastně loď, která má vzadu klec. Jo, já vám ji ukážu. A tu klec můžete potom dát do vody a jako čumět na ty lidi, na ty žralky z vody, víš na co? Ty lidi, proč bych chtěla čumět na lidi? Já nevím, ve vodě třeba. Neřešte to lidi. A mít ještě kameru, viď? Oj. Pozve mě někdo. Maki. Lulina, já budu hrát s Lulinou. Dobře. Budu papat Maki, dáme si hezky hamy ňamy, ne? Ne, mě bys mohl nechat jako poslední. No tak ale musíš říct, jakou máte loď, jo? Nebudu ti to říkat, ale ty, no, ty to i tak nevidíš. No právě, jako jak ty říkáš, že musíš mě nechat jako poslední, ale já nevím, jak vypadáš, jako budeš mít loď, jako kde budeš, viď? Když po něčem půjdu, tak najednou instantně, to jsem já! A já, to nemůžu. No dobrý, tak si to užijte s Lulinou. Jo. Kde, tak mi řekni aspoň, kde jste, ať tam nemusím. V rohu. Tak tam zůstaňte. Proč? Já ti chci taky zabíjet. Jak jako? Proč? Zrovna já budu řídit lidi, jo. Já mám vánočního žraloka ještě. Tak, kde má to lidi? Myslím si, že zrovna, počkej, nejste to vy? No to asi nebudete vy, doufám. Já už tady po někom jdu, víš. Aha, vidím. Jedu za tebou. Tadam. Jo, oni mají zrovna tu klec. Už je po něm. Aha, tak ta klec je pěkně k ničemu, tady řeknu. Jo, protože... takže ji kupovat nebudem. No ne, jakože tu loď si pak koupíme, ale víš co, ta loď je pěkně k ničemu, když vlastně... tak trochu děláme salta, jo, ale v pohodě, zvládli jsme to. já jsem se jaksi bugnul v nějaký věci a já vůbec nic nevidím. To je fakt super. No, jako v části té lodi, víš, jsem se bugnul. Jo, já moc jako a jo, vidím to. Počkej, nemůžu dát zpátečku? Nemůžu, hm. Ty vogo, tak teďka žereš nás, běž od nás. Cože? Proč mám jít od vás? Tak já, když sedím, tak nemůžu střílet. Kde seš, ty holka? Dobrý, mami. Super. Dobrý, tak já jdu od vás, no já prostě plavu dál, tady hezky, tam jako máme. Mě štve, jak mám prostě na sobě buglí ty věci. No jasný. Já fakt jako prd vidím přes to. To je pěkně debilní řízení, vám řeknu. Jo. Jo. Jak tohle někdo může sakra řídit? Tak, hele, já už teď jdu pojídat dalšího, tady mám jednoho. Dobrý, už se mi to odbuglo, dobrý, takže už vidím konečně. Bude si už narazil do něčeho jiného. Jo, přesně tak. Takže super, tady bych měl teda další lidi, mám ještě 110 sekund, takže to je pohoda. Nevím po kom důvečko, takže to je něco jako zase koušu. Jsi krásno. Kachna. Vy máte kachnu? Jo, my máme kachnu. Kachnička. A prostě jak sedíš, tak když sedíš, tak vlastně nemůžeš střílet. Chápu. Protože to vždycky narazí do té... jak to říct, do té lodi, kachny. Jo, jasný, já jsem teďko tady to skákal jako delfín. Jo. Mě teďko tady jedna loď úplně totálně šíleně ujíždí, tyjo, tak to je fakt super. Dobře, no. Rychlá, no. Ani s tím speedem, co si dám ten boost, tak to jí nestíhám, to je fakt super, no. To je celkem nefér teda, jako. Já jako se snažím tě dohnat. Jo, tak já jdu po vás. Pojď sem, kachničko. Ná, puťa. Maki. Ahoj. Sakra, ale ještě jsem si dvakrát trefila. Zmetek. Vzal jsem ti celkem jako dost hápek. Dobrý, jako Maki a Lulina jsou mrtví, tak to je Maki hlavní. A Lulina, byli jsme top dvojka. No, ještě ne. Nejste top dvojka, jste top trojka. Byli jsme top dvojka, ti říkám, jakože my dvě jsme byli dost dobrý. Jo takhle, to jo zase jo. No ty on celá boost, ty vole, já prostě neudělám nic.
Jasný, ale víš to, že tam jako je jeden týpek na lodi a střílí tam po tobě? Jo, tady vidím, no jo, vidím, jak tady někdo prostě... Teďka skočil do vody, tamhle je vpravo! Jo, hovno, jich tam je víc, tak já vidím tohle přesně. Netrefil ses. Kurňa, kde je? Tady je. Stále Ocem. Na tom stejném Zmetku, místě. Dobrý. Ještě dva, no, ty jsou na ty lodi, no. Tak to je pěkně trapný. No to teda, protože jako já si dám bus a já nestíhám. Běž doleva. To je fakt jako trapný, oni mi ujíždějí, že jo? No jasný. Fakt nevím, jak mám dávat. O, tak to je debilní. Počkej. Ne, nezvládneš je. Jseš hodně daleko od nich. Kurňa, ale co to je? A máš 5 sekund, takže to stejně nezvládáš. To je fakt trapný, jako no. Možná, když bych si koupil lepšího žralka, tak s ním budu rychlejší, ale no. Nevím, to určitě. No. Tak budu muset lidi asi šetřit na lepšího žralka, no, bohužel. Okej, tak loď nekupuju, ale žraloka spíš. Prej, děkuju, že jsi se mnou byla na lodi. Není vůbec zač. A já si myslím, že jsme to tady ven domů hezky ukončit. Jo. Doufám, že se vám to líbilo. Já jsem si krásně tady zajezdila s dvoma lidma, bylo to super. A uvidíme teda, jestli to natočíme i za další dobu, uvidíme. Ale tady to končíme, takže se mějte krásně a čus. A mějte krásný den.